Ahojte, moje jméno je Edita Bízová a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme velký téma a to je, kdy si vybudovat vlastní ateliér, jak to udělat, co všechno k tomu potřebujete a já vám poradím i nějaké administrativní věci, které musíte udělat, budeme se bavit o tom, co musíte zařídit na úřadech a prostě všechny tyhle ty věci, které vám můžou usnadnit cestu k vlastnímu fotoateliéru. Kdy a proč si vůbec zařídit vlastní aťas. Já si umím představit, že vás focení baví, že doteďka jste třeba fotili modelky venku, nebo jste v blbým počasí si udělali takový malý ateliér doma. Takže pokud to myslíte s focením vážně a chcete si s ním přivydělávat, anebo si jim úplně živit, v první řadě musíte mít živnost. Zaříďte si živnosták, stojí tu 1000, děláte si registraci na živnostenském úřadě, potom musíte na sociálku a potom musíte na zdravotní pojišťovnu nahlásit, že jste buď částečně na OSVČ, anebo na plný úvazek OSVČ. Pokud pracujete, tak jste částečný OSVČ, neplatíte žádné zálohy. Pokud ty vaše příjmy nepřekročí určitou částku, ale to se dozvíte až za rok. Nic vás to nestojí, stojí vás jenom 1000 v založení toho živnostňáku. Další věc, kterou musíte udělat, když hledáte ateliér, tak už ve chvíli, kdy ho hledáte, tak musíte přemýšlet nad tím, jak přibližně velký ho potřebujete. Já jsem začínala s ateliérem, který měl 35 metrů čtvereční a nejdůležitější pro mě byly vysoké stropy. Ten ateliér by měl mít stropy aspoň 2,5 metru. To je z toho důvodu, abyste mohli světla vytáhnout vysok nad modela, nad modelku, protože když vám přijde někdo vysoký, tak i 2,5 metru může být málo. A navíc ty světla, některý jsou obrovský a když to vytáhnete vysoko ke stropu, tak prostě vám bude chybět místo. Té hnedka mít obrovský softboxy. Můžete začít s tím, že budete světlo odrážet jenom z reflektorů do zdí. Bohatě to stačí. Nicméně i tak dlouhodobě, pokud chcete v tom ateliéru zůstat a nehledat třeba za rok, za dva novej, tak se vyplatí právě koukat na to, jak vysoký stropy tam jsou. Mně se osvědčilo koukat i na to, jaký je v ateliéru přirozený světlo. Tohle video natáčím čistě na přirozený světlo. Vidíte, že ho je tady hromada. Samozřejmě v zimě je brzo tma a musíte přejít na zábleskový světla. Pokud jste portrétní fotograf, přirozený světlo je něco, čím pravděpodobně budete žít, co pravděpodobně bude váš džem a bude vás bavit. Nicméně může to být i v obráceně, můžou to být i ty zábleskový světla. Vy můžete chtít to přirozené světlo úplně vypnout. Rozhodně může to tak být, ale i tak přemýšlejte nad tím, aby v tom ateliéru byl dostatek přirozeného světla, protože ono to pomůže i těm lidem, kteří se k vám jdou fotit, cítit celý. Důležitý aspekt toho, podle čeho si najít vhodný prostor pro ateliér, je už vyloženě řešení s nájemcem. A to je, že ten člověk, který vám to pronajímává, musí dovolit, abyste byli schopni vrtat do zdi a vymalovat si ten ateliér. Nemá cenu si pronajímat malou kancelář, která bude vymalovaná na zeleno nebo na žluto a vy s tím nic neuděláte, protože se vám ta barva pak bude všude odrážet. Ateliér z mýho pohledu, já jsem dřív ateliéry malovala na neutrální šedou. Už bych to neudělala, dřív jsem to dělala kvůli tomu, že jsem fotila čistě na záblesky, ale stejně jsem zas tak nevěděla, co dělám. Teďka už ateliér se snažím mít s bílejma zdma, abych mohla to světlo odrážet, takže doporučuju, abyste mohli vymalovat ateliér na bílo nebo už tam mít bílý zdi. Důležitý je mít možnost v tom ateliéru vrtat do zdi. Využijete to i na to, že si budete moct do zdi navrtat systém na pozadí. Můžete mít pozadí na stativech, ale zabírá to hromadu míst. Další věc, která je strašně důležitá a já jsem na ní několikrát dojela, protože jsem strašný punker. Hledala jsem si prostory, které budou nějakým způsobem zajímavý, industriální, takže jsem prostě měla místo, kde byly vysoké stropy, obrovský prostor, všechno. Akorát jsem si ten prostor našla v létě a neuvědomila jsem si, že v zimě to možná nepůjde vytopit. I když chcete třeba industriální zajímavý prostor, vždycky přemýšlejte nad tím, aby i v zimě to šlo vytopit, aby se tam klienti cítili komfortně. Administrativa je věc, kterou já jako fotograf strašně nerad řeším a musím říct, to byla taková moje velká bolístka, když jsem začínala. Takže nejenom, že musíte mít živnost nahlášenou na sociálce, na zdravotní pojišťovně, ale musíte, když už budete mít ateliér, tak si musíte nahlásit i provozovnu. A tu provozovnu musíte nahlásit dopředu, ještě předtím, než ten ateliér otevřete. Musíte ji nahlásit na živnostenský úřad, dělá se to takovým změnovým papírem. Ta provozovna musí odpovídat určitým pravidlům.
Nemusíte mít naštěstí provozní řád jako fotograf přímo na hygieně, ale musíte mít zařízený odpady, musíte mít zařízený hasiče, takže musíte dodržovat určitý bezpečnostní pravidla, tak musíte mít v ateliéru hasičák na určitý počet metrů a musíte mít zařízený odpady. Padu jako fotoateliér nemáte skoro žádný odpad, ale musíte prostě ty odpady mít zařízený a musíte mít určitý odběr pytlů. Já, abych nemusela platit pravidelně za popelnici, tak prostě si koupím 4 pytle do roka, do těch si házím bordy, a ty pytle jsou takový speciální, je na nich prostě logo technických služeb, pak se dají k jakýkoliv popelnici a popeláři si to odvezou. A na technických službách mají u mě čárku, že mám vyřešený odpady. Stejně tak musíte řešit stavební úřad. Stavební úřad řešíte ve chvíli, kdy musíte změnit účel užívání toho, co si pronajímáte. Takže pokud si pronajímáte administrativní prostory a děláte tam fotoateliér, tak to většinou bývá úplně v pohodě. Ale pokud byste měli výrobní prostory nebo třeba nějaký skladovací prostory, tak už musíte řešit se stavebním úřadem, jestli náhodou tam není potřeba něco udělat. A musíte řešit i se svým pronajímatelem, protože pokud budou potřeba nějaký stavební úpravy, taky nemůžete dělat vy jako nájemce, ale musí vám s tím pomoct ten pronajímatel a hlavně vám to musí dovolit. Potom, co jste si prošli všechnu tuhle tu šílenou administrativu, tak už můžete přemýšlet nad tím kreativním, nad tím hezkým, nad tím, jak si ten fotoateliér vybavit. Já bych se neobešla bez některých věcí a to si myslím, že by se neobešel žádný fotograf. A jsou to základní věci. Takže musíte mít zdroj světla, kterým budete svítit lidi. Zdroj světla můžete mít jak buď přirozený světlo, anebo můžete mít nějaký záblesky nebo stálý světla. Nicméně ten zdroj světla jako sám o sobě nestačí. Nestačí, protože každý světlo musíte nějakým způsobem filtrovat, ohejbat, blokovat, odrážet. A na to potřebujete další věci. Samozřejmě stačí odrazní desky, stačí nějaký záclony na filtrování světla, odrazní desky, které mají černou stranu, který vám můžou to světlo blokovat. Já bych se ve svém ateliéru neobešla bez polystyrénu, který jsou na jedné straně bílý, na druhé straně černý. Neobešla bych se bez výfletů, což jsou takový velký desky, které mi pomáhají odrážet světlo a jsou to vlastně slepený dvě kapa desky k sobě. A neobešla bych se bez ikeácký koupelnových záclon, protože jsem si je nalepila na trubky a když je ostrý sluníčko, mi jde do ateliéru, tak prostě to dám na okno a profiltruju si svět. Další věc, bez který se neobejdete, fotopozadí. Fotopozadí si můžete buď sami vyrobit, anebo nakoupit. Nakoupit si můžete buď takový papírový role, nebo si můžete už koupit tištěný pozadí, vinilový, anebo si je můžete sami namalovat. Namalovat doporučuji na malířský plátno a používat nějaký barvy, které znáte, vyzkoušet si to třeba na kousku, a jak se to míchá dohromady, jak to funguje. U těch fotopozadí je dobrý mít nějakou variabilitu, protože ne každému sluší všechny barvy, takže určitě pořiďte si bílou, černou, třeba šedou, nebo nějakou světlou tmavou, ale bílou doporučuju vždycky, protože když se vám ozve někdo ty biznesový portréty jako realiták, finanční poradce a tohle, většinou tyhle ty lidi budou chtít fotku na bílém pozadí, takže myslete na to, že vždycky musíte mít v ateliéru jedno pozadí, který je čistě bílý. A potom už to samozřejmě záleží na vaší kreativitě, takže pokud vás baví víc barevný pozadí nebo potištěný pozadí s kytkama, nebo takový ty umělečtější pozadí, to už je pak na vás. Takže si nakupte takový, jaký chcete. Doporučuji nekupovat jich ze začátku miliardu, já jsem tu chybu udělala, mám jich teďka tady hromadu a samozřejmě nakupovala jsem to postupně, takže mě to strašně bavilo. Nicméně teď už většinu z nich nevyužívám a přešla jsem naopak k tomu jednoduššímu minimalističtějšímu stylu, kdy mám vlastní fotopozadí, které jsou ručně malované. Pokud chcete fotit rodiny, děti, miminka, tak budete potřebovat hromadu dekorací, hromadu oblečků. Tam už to pak záleží na vašem rozpočtu, reálně co budete potřebovat. Nicméně u focení miminek toho budete potřebovat hromadu. Takže pokud vás baví tenhle žánr, tak tam musíte prostě ze začátku zainvestovat, abyste měli ty děti do čeho oblíknout a čím je vyzdobit. Co doporučuji do každého ateliéru, ať už fotí mimina, rodiny, ženský, portréty, cokoliv, tak doporučuji pořídit nějaký látky. A to jsou úplně obyčejné látky, které budou jednobarevný, který budete moct využít jak na pozadí, tak na dekorace, tak je budete moct omotat kolem lidí, když přijdou a nebudou mít sebou žádný oblečení. Protože takové látky vám dají spoustu variability, spoustu možností využití a vy budete mít plně nový svět, na který se budete moct spolehnout jenom díky tomu, že máte v ateliéru nějaký látky navíc. Takže já mám červenou, já mám modrou, já mám fialovou, já mám tmavozelenou, světlezelenou.
různé textury, různé materiály. Suprový je hedvábí, fajn je bavlna, ta je dobrá na to, když se používá místo pozadí. Hedvábí je super zase jako naházení a navázání jako šatů. Mám různé záclonové látky, takže mrkněte a zkuste se vyzásobit 3, 4, 5 látkama, který vám ulehčí spoustu práce. Tak když už máte vybavený ateliér, tak nezapomeňte tu nejdůležitější věc, a to je dát like tomuhle videu, protože když tomu dáte palec nahoru, YouTube algoritmus pak bude vědět, že tohle video je fajn, že vám pomohlo a doporučí to video dalším nadšencům jako jste vy. Takže díky za vaše palce. Plánujete svůj vlastní ateliér a zůstaly vám ještě nějaké otázky, které jsem nezodpověděla, něco, co vám není jasný, mi napište do komentářů a zeptejte se a já vám moc ráda odpovím. Díky, že mě sledujete, díky, že odebíráte tenhle kanál a těším se na příště.